Gruzie, Arménie, Azerbajdžán. Ahoj, já jsem tady na procházce v Tbilisi a nedávno jsem se vrátila minulý týden z Arménie poprvé. A na konci minulého roku jsem byla ještě v Azerbajdžánu, to bylo myslím v prosinci, listopadu. Tady to je zrovna taková jako dálnice i periferie. To není asi úplně hezký. Anyway, chtěla jsem to tak trochu srovnat a jako důvod i trochu, proč jsme se rozhodli více investigovat Arménii na otvírání bankovních účtů a teda. Trochu to vysvětlím, docela mě to překvapilo, jakože jasně jedna věc je, že to nedává smysl, že to je rozdíl nějakých 3 měsíců ohledně CRS, to jako nemá cenu otvírat nějaké další účty, pokud máte gruzínský. Ale další je spíš taková jako security otázka a vlastně tím odpovím možná na nejčastější otázku, co se týká Gruzie. A došlo mi s tím hodně věcí. OK, takže já si možná, jaký je Azerbajdžán. Azerbajdžán je, Baku je jako když chodíte prostě po dvoře diktátorové. Tečka. A podle mě tam jako lidi buď dělají business s governmentem, anebo ho nedělají vůbec. Jako, takhle to asi funguje všude. Kde jsou tady ty totalitní systémy, víc Bělorusko a tak dále. OK, teď bych to uzavřela asi, jakože to nemá podle mě smysl. Nějakým způsobem třeba pohlížet na to jako z hlediska businessu. Oni tam mají takovou konferenci, která je prostě jakože větší. Jestli jste korporát a chcete si ukázat, jak moc jako se vám líbí region, tak mi napište, já vás ráda spojím s možnostmi, jak se ukázat na Azerbajdžánském Innovation Festivalu. A tím bych to tak jako asi shrnula celý. Neposílejte mě na ně, prosím. Je na mě. OK. A dál. Gruzie, tady jsem prostě přes 3 roky, mám to tady ráda. Teďka tady teda zrovna prší, ale no, wow. A je tady šílený trafik. Hlavně v zimě a hlavně když prší. Tak. A Gruzie je různorodá. A pokud mě nepřejde auto, tak vám o tom řeknu víc. Jakože tady máte, že oni prostě podle mě si tak moc jako chtěli vydělit z té postsovětské mentality, že prostě fakt to otočili o 180 stupňů. Byla to myslím první digitalizovaný government na světě. Myslím, že 2012 nebo 2014, což je fakt super. Což jako my ještě v Čechách nemůžeme říct ani doteď. Jasně, zdanění, všechno super. Já myslím, že jako teďka je to super místo. Nevím, jakože jak třeba za 5 let, ale podle mě zatím jako super místo, cítím se tady mega safe, mega svobodně. Místo, like, place to go. Nevím. A víc, co jako to nemůžete říct o ničem. Prostě všechny tadyhle ty předpovědi na 10 let, 20 let, bla, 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 to si může dovolit možná dneska tak Dubaj. Určitě ne. A to je jako lidská vlastnost, jo, že zrovna tady je stavba nějaká, ok. Lidská vlastnost, jo, že my chceme mít prostě tu stabilitu a vidět, jak to bude za 10 let. Určitě třeba, co se mi líbí, jako Uruguay, co pomáhá s tím Pavel Lupták. Uruguay a to, že tam budete mít 0% prostě na 10 let, to je super. Takovéhle programy jsou fakt fajn, ale třeba i nebo Gruzie a to, že vláda nemůže zvýšit daň bez toho, aby vyhlásila referendum. To je prostě přesně to, co vy chcete mít v zákoně. Takže akorát nevím o nějakém jiném státu, který to takhle má. Co mi ještě přijde teďka fajn, je Dubaj a teda. OK, pojďme se vrátit zpátky k regionu. Takže, Gruzie. Přijde mi fajn. Co mi došlo, že jako otázka, a to je hrozně častá otázka,
všichni se, jako hodně lidí se mě ptá, jakože, hele, a co jako válka, a co vztahy s Ruskem a to. Gruzie je taková brutálně neutrální, jakože vy uvidíte něco na sockách, ale politická situace je úplně něco jiného. Jakože to, jak se snaží Gruzini prezentovat versus prostě jak se prezentují politicky, tak jsou dvě totálně odlišné věci. Oni jsou prostě neutrální. Jakože nejbohatší týpek tady, tak má business prostě v Rusku a that's it. Jakože chill. Jako, nejsou ani sankce proti němu, což jako spousta lidí nadává na to a teda. A prostě samé Gruzini tak jsou jako antiruský a já nebudu mluvit ani rusky, protože to strašně pomůže, blá, blá, blá. Tady je moje oblíbená zubní klinika. Ale něco jako, já nevím, prostě, hele, uděláme válku s Ruskem, nebo já nevím co, prostě. To není ani jako téma. Jakože no way. A tohle se mi došlo, že až teďka, jak je strašně důležitý, že jsem byla v Arménii, kde prostě ztratili kus zemi, nebo můžete si o tom myslet, co chcete, to je jedno. A jakože mají 2 uzavřené hranice s Tureckem a Azerbajdžánem. A je to jakože jedna z prvních věcí, které vám jako řeknou blízký lidi. A další jakože, hele, minulý rok prostě tak válka byla tak jako 80% na 20, je to tak 60 na 40, víš co? Co? A jo, anebo prostě, když jsou ještě takový víc optimistický, tak je to ještě, no tak jako my nečekáme, že by nás jako úplně zabralo to Turecko, ale určitě něco na těch hranicích jako bude. And I was like, what the fuck, tak to ani omylem prostě. Jakože mně se líbilo jejich postavení, co se týká jako během války, že třeba v Gruzii, že vám fakt vydají peníze, bla, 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 prostě to je super, jo, jakože, a to je taky 2008, no, tak to je dávno, ale a v Arménii tak jako, že tady to se úplně nedotýkalo prostě lidí, ale taky to nebylo něco jako zaberou území a já nevím co. A je to takový hodně jako střed zájmu, že z jedné strany tam mají Azerbajdžán a mají tam Turecko a oni se snaží jakože odštípit od Ruska a skrz Azerbajdžán se jako to Rusko jakože jim mstí podle nich. And it was just like fuck. No. Tak jsem to posílala Pavlu a říkám, hele, já sem nepůjdu do banky. Teď jsem ještě řešila, že by to bylo užitečné, protože jsem potřeba poslat nějaké peníze jednocečně do Moskvy. Ale že se učím u nějakých lidí, co mluví tím jazykem, který je zakázaný. Anyway. Z nějakých důvodů, jakože safety, bezpečnost, prosperita a nevidím to jako, že něco prostě, kde bych chtěla mít peníze. Takže ne. Za to Gruzie oproti tomu je fakt jako super deal, ale to je blbý srovnání totálně. Jakože pro mě hlavní srovnání, tak je, jako já mám zkušenost s českýma bankama a prostě ježišmaré, já jsem se, kolik jako dní, měsíců jsem strávila po mailech s nima od toho stavebního spoření přes normální banku. Strašný, jakože sorry, ale prostě vůbec nemá konkurence. Vlastně je to zvláštní docela, protože tam máte docela jako hodně banek, ale realita je taková, že jako vlastně úplně si nekonkurujou, jo? Že třeba prostě mě se tady líbí, samozřejmě když tady žijete, já jsem tady nevím ještě jak využít, tady sbírám nějaký plus body a vůbec nevím, co to je teda. A měla bych mít nějaký slevy na něco. No. Plus mi přichází peníze na zůstatek vlády, prostě každý měsíc nějaký, jako, lepší než nic, jo. Všechny tady ty kluby a slevy a všechno prostě. Teďka začínají mít nějaký další výhody ohledně jako i mezinárodní a tedy, takže to je super. Kdyby se strašně chtěla dostat k někomu z produktu,
přímo jako banky, to by bylo fakt fajn. No, ok, a možná z hlediska života třeba, tak this is Georgia, my love. Já nevím, já si myslím, že prostě fakt jako pro každého něco jiného, mě na tom líbí, na mě se na Gruzii líbí konkrétně, že mi přijde fakt hodně svobodná. A v zimě je tady shit, nebo minusy, super. V zimě je tady fakt shit traffic. Stojíte prostě s taxíkem, který je levný. V zácpě a je docela zima, ale protože jsem rozmazaná, je tak o 15-10 stupňů víc než v Čechách v zimě, což je fakt super, jakože nějakých -10 a no way. Minusy, já nevím, jakože, já to mám ráda, no, jakože asi vzduch v zimě a možná variabilita, že je jako sehnat nějaký produkty, protože je to malý trh, tak je to trošku těžký, ale jako hodně se to zlepšilo s tím, že jsem přijela dost Rusů, kteří jsou na tady ty věci zvyklí a oni často operují na mezinárodním trhu, což je jako fakt super. Takže tohle jako vlastně už taky není problém, ale jakože záleží prostě, co chcete. Taky jsem trošku líná si ty věci hledat, takže od toho používám mý solo Visa concierge asistentky zadarmo, který mi vyhledávají takovéhle věci, jako teď jsem byla v autoškole. No. Tak tady je já nevím. Takže mně se to líbí a vyhovuje mi to a je to jako funkční, hezký. Lidi jsou fajn. Cítím tady mnohem větší takovou tu, jako security ve smyslu lidskosti. Je prostě fakt jako be human. Že ti lidi pomůžou a jako často bez zaptání to může být jako, zvlášť když jste hodně introvertní a nechcete, tak to může být otravný. Ale mně se to na těch lidech líbí a přijde mi, že vám to připomíná, že jako úplně nejste sami a že vás jako nepodělají, což je jako dobrý. No a víte co, já si myslím, že ono je to docela jedno, kam se člověk odstěhuje, ve výsledku vždycky jako často ta zkušenost nějakým způsobem odráží nás sami. A to je další point, no, jakože nikdo ti nepomůže, jestli ty si nenecháš pomoct. Takže tak, Azerbajdžánu bych asi žít úplně nechtěla, jakože je to tam hezký, fakt pěkný místo, jakože je hezčí než Tbilisi. Je to čistý mega, ale měla bych pocit, že prostě mě za chvilku zavřou. Třeba za tohle video. Arménie je ošklivá. Prostě je to fakt jako suburbs, totálně paneláky. Ale lidi jsou fakt jako milí hodně. Jakože jsou fakt tajn. Ale prostě to vypadá jak paneláky a dole jsou fakt super kavárny, super restaurace, dobrý jídlo, ale ne. Takže tak, kdyby vás ještě něco zajímalo, napište mi komentář, já zkusím udělat něco dalšího vtipně.